Takže čau, já vás dám další videa a dneska to bude asi z Brawl Stars a tedy dneska to bude i s kamerou, konečně s kamerou, jako já to umím jako nastavit, ale nějak se mi jako nechtělo, čekejte, to přesunu, protože mi to nějak vadí. Tak, a jak mohla jako klikat, si ještě zmenším, takhle, dáme ji někam sem. Takže, a jak vidíte, už šetřím opening teda. Mám tady 3 Brawl boxy a teda jeden Big Box, to jsem si udělal dneska. Ty Brawl boxy teda taky. Já už jsem teda vylutil, tady máte tady Big Box free. A tady byl, jak jsou ty event tikety, tak tam byl Megabox a Big Box. Big Box, já jsem si to tady utradil start point. Já samozřejmě nic mi nepadlo. Tada. Prostě nic. Furt tady Leon, Crow, Spike, co ne. Jo, a jinak budou noví brawleři B a Max. Koukněte se na Brawl Talk, tam to máte všechno vysvětlený, ty informace a tak. Já to tady nebudu prodlužovat a dáme si rovnou do showdowny. A my jsme vlastně ještě nehráli ani sola, takže bychom si mohli dát sola s Coltem a můžeme jít na to. Tak pojď. Ale videa budu natáčet tak víc jak 10 minut, asi tak 11, protože já fakt mám retardovanou paměť. 12-minutový někdy, ale ono se to potom rozdělí. Já jsem natáčel video ze stand-off, ale já nevím, proč ono se to prostě nešlo. Prostě nechápu. Oh my god, tak sem nejdu. Aha, jo, tak super, no. Jak to jsem vůbec nečekal, 7, no tak super. Takže sola mi očividně asi nejdou. To už jsem to. Já si prostě dua, hotovo, vezmu si PM a kašu na to prostě, boom. Dua. Se dílko. Tak, máme zrovna Colta, před chvíli jsme s ním hráli. Super. A to ještě jedna. Proč tam střílím, když je to ještě to zní? Tak tady taky bývají, hele, tady truhly, ale to asi vybrali. Teď nevím. Jo, ne, ale vybírají. A Piper. Tak co? Ty vago, jsem udělal dost blbě. A nevadí. Aspoň jsem mu dal teda Power Cube. Kam? Pojď se schovat ne, tam nechoď. Tam nechoď, hele. Jo, dobrý, já už se spavnul, se vůbec toho nevšim. Nita. Jsem dal jenom 3 hity, jako really. No, tady tam mě zabila potvora. Jsme druhý, no, proto. Pojď, kámo, to dáme. To Gina. On je hrozně blbej. Jo? Kámo, tak tohle bylo jak dobrý. Tak to bylo super, ještě máme čas, pohodě. A jak pušujeme teda, dneska rank teda 89, a což si nemyslím, že dáme, ale když to bude pokračování, pokud na to zapomenu, protože já jsem blbej tu. Dělej, ne, tam je jo, tady ta se skinem. Ale nejdřív bych si tady vybral ty česty, jo, a pak bych sem bojoval. Ale tady ještě jedna. Ale tam ještě jedna. Ježiš, on to nesebral. Tamhle štědí. A ona to trefí, super. Díky za pomoc. Dobrý, to rovnou znič. Dělal na schvál, aby to zničila. Pohodě, mě ani nehytne. Půjdu na tenhle ten. A šestkové, ne šestková. Jak se ti to nepovedlo, kamaráde? Jak se ti to, jaký silnej, ne, kámo, sklidni se.
A tohle mu zničím samozřejmě. A já se dohýlu. Kam... To je blbec. To je blbec. Ty kráso, tak ten by mě dal, hele. Ten by, no dobře, hele mi. Ty vagóna si myslíš, že jako to, jako co, hele. Když se necháš zabít, očividně asi. Nebo já nevím co. Sem dáme healy, kdyby náhodou měla ultinu. A úplně v pohodě, hele, tak to se mi líbí zatím. Se mi zatím líbí tohle. Ty já už nemám tokeny. Kurňa. Za kolik? 26 minut, wow. Ale počkej. A máme další Brawl Box. Takže 4 Brawl Box, 1 Big Box a jdem na to. Já bych někdy mohl udělat challenge, co? A poraďte mi do komentářů a jestli nám máte čas, tak to nevadí. A jakou challenge bych mohl natočit, to mi můžete napsat. To podle mě stihnete. Ten komentář to je pár sekund, pokud umíte psát rychle, ne? Samozřejmě like. Když jsi tady novej, tak odběr, kámo. Budeš mega šéf. Kámo, ty skin neseberu. Vago. Tak super. Tak tohle, ne. To je škoda. Mortis. Tak to běž do pytla, hele, tak to čau. Kam běž do pytla? Jo! Necht! Ten Leon, kámo. On je tady v rohu. Ty krása, ten Leon je hrozně... Tyjo, to... Já víte, co myslím, moc silnej. To je to slovo. Ale uklidni se, jo, uklidni se. O čem jsme vůbec mluvili, jo. O tom challenge bychom mohli natočit. A poraďte mi teda jaký. Může to být třeba nějaký ochutnávky, třeba nějaký mix prostě, já nevím. Nějaký kombinace mi dejte třeba do komentářů. Třeba nevím, tyčinky s nutellou, nebo já nevím prostě, si nespomenu co všechno. Aha, 10. Tak jsi mega blbá. To ti řeknu. OK, ty mi to tady... fuck. Kási si jsi až tak špatnej, tak to seš na omylu. Vidíš? Tak teď seš v pasti, kamaráde. Aha, tak není. Seš v pasti, kámo, tak to je bylo dobře zahraný, jo? Když tak healy. Jen tak pro jistotu, kámo. Jak mi teda můžete poradit, jak už jsem říkal. Bejt cokoliv, ale ne nic jako moc těžkýho, jo? Nebudu tady odbouchávat svůj barák. To zas ne. To zase jako ne. Kam, no dobrý, slažávka. Letí. Piperina. A já jdu nahoru. Teď nikdo nevylútil ještě čestku. A ještě 2. Nebo teď už 1. Mega blbý, kámo. Aha, no, tak ta Piperina to taky. Já jí to nechám, jo. Ona byla docela dobrá, podle mě. Pojď, tady to nějak kempnem prostě, víš co? Sekunda, pojď. Tak beru, aha. Ježíš, sorry. Sorry, kámo. Já jsem jí to ještě omlem sebral. Sorry, hele, fakt. Pojď do tohohle koltíka. Počkej. Jo, byl dřív. Oh my god.
Tak kámo, to nevím, hele, to budem asi třetí, víš. Šestková! Ta by se dala. No už ne. Tak teď už ne. Teď už by se nedá. Má přesně 10 000, ale. Aha, tady plot, já vůbec nekoukám, hele. Tak ten má pěkně hápek, no. Vypaní. Tam jdu. Yes. Bum, je to tam. Tak. Takže z tohle videa by to bylo všechno. Dneska akorát byla season, takže mi strhla pohárky. To je taková škoda. Zrovna když jsem mohl mít 11 500. Hrozný, no nevadí, ale. Z tohle videa by to bylo všechno. Like, odběr, jsem říkal, že jo, prostě. A napište na ty komenty. A zatím teda čau.